Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme pátek 30.4.2021. Já vás vítám u zpráv, které budou vypadat následovně. Nejdříve si dáme úvodník, poté přejdeme na zprávy z domova i se zahraničí. Nakonec přejdeme na svodku od Boženy Weitingerové. Takže to je jenom zhruba, jak dnešní zprávy budou vyhlížet. A máme tady úvodník u nás v Kocourkově. Je to strach ze zveřejnění všech začerněných smluv a jiných hajzláren veřejnoprávní televize, který zvedl profláknutou neziskovku Milion chvilek ke včerejší demonstraci pod hlavičkou nenávisti současné vlny rusofobie a ubohé kampaně proti prezidentovi Zemanovi. Jemuž je vyčítáno vše. I to, že si sedne, když nohy tolik neslouží. Ovšem, tito kritici používají dvojí metr a jak si zapomněli na orgie Václava Havla. Dlouhodobé pobyty v nemocnicích, aféry s herečkou, která se nemohla dočkat majetku natolik, že porušila roční lhůtu slušnosti po úmrtí manželky Olgy a urychleně vstoupila do manželského svazku s Václavem Havlem, že? A stala se dajmou. Scénář, který se odehrál včera na Václavském náměstí, je podobný tomu ze Slovenska po dvojnásobné vraždě novináře Kuciaka a jeho přítelkyně. Vyvolat slovenský Majdan, nyní český. 7miliardová televize je tunelována způsobem nehorázným. Ekonomické a etické střety ředitele Dvořáka jsou natolik očividné, že následky tohoto chování vyústí do konečného řešení v podobě výhazovu. Celá novodobá národní fronta je současně propojena s televizí. Mají stejného pánička, kterému tito vlastizráci lezou za 30 stříbrných do řitě. Jejich cílem je nahrabat si co nejvíce majetku, stát se nedotknutelnými nad lidmi, přičemž si neuvědomují, že vsadili na falešnou kartu. Přátelské poplácávání po ramenou je účelové a může se kdykoliv obrátit proti nim. Stali se jenom hřebíčkem do vlastní rakve. Absence morálky je dožene. Obvinění a trestu se dočkají. Kdo v České republice vytváří politiku? Mnozí by si mysleli, že to jsou politici, neboť jak vyplývá z ústavy, žijeme v zastupitelské demokracii, tak by to mělo být. Ovšem veřejné mínění vytvářejí média, tedy novináři, za kterými stojí jejich zaměstnavatelé, pokud se jedná o sféru soukromou. Veřejnoprávní média platíme my. Veřejnost platí a co nám káží veřejnoprávní novináři? Česká televize by měla nestranně informovat občany, což se neděje. Veřejnoprávní média mají totiž svůj názor. Když si večer správný ovčan pustí na svém oltáři televizi, slyší z ní tu správnou v uvozovkách pravdu ke konzumování, kterou zaplatil koncesionář. No a jak kontrolovat novináře, zda právě oni nejsou ti, kteří se neřídí zákony o ČT, obcházejí je korupčí, stejně jako jejich ředitel. Předseda KSČM Filip připravil novelu, kterou ve středu projednávala ve sněmovním výboru, zavádějící majetkové přiznání novinářů. Obsah novely je jednoduchý. Novinářům ČT a ČRO ukládá povinnost zveřejňovat své majetkové poměry. Bohužel ani současná rozjitřená situace kolem ČT nepomůže zřejmě novelu protlačit, neboť reakce jednotlivých politických frakcí byly opravdu negativní, přímo sprosté. Žádná represivní novela, nehledě na jakékoliv reakce našich politiků, nemůže nahradit morálku a slušné chování. Sami politici mají konta v zahraničí v daňových rájích a jsou schovaní v mnoha firmách jako utajení společníci. A řešení podle SPD by bylo transparentní hospodaření České televize, zveřejňování smluv a možnost kontroly NKÚ. Zajímavé je i stanovisko Ministerstva spravedlnosti. Slovy paní Marie Benešové, která je v úřadu za ANO. Ona totiž změnila původní názor. Dle ní by novináři z ČT a rozhlasu měli jít příkladem a majetek zveřejňovat. A když jsme u paní ministryně,
zvažuje odvolání nejvyššího státního zástupce Pavla Zemana kvůli kauze vydání majetku rodu Černinům. 2 měsíce zkoumá Zemanovo vyjádření, o kterého požádala. Něm Zeman vysvětluje, proč nejvyšší státní zastupitelství 3x podalo dovolání v kauze 2 úřednic pražského magistrátu, které byly nakonec pravomocně odsouzeny za to, že neoprávněně udělili občanství Josefině Černicové, na základě čehož došlo k restitucím rozsáhlého majetku. Tyto restituce jsou nyní zpochybněny a stát už začal konat kroky k tomu, aby nemovitosti za 500 milionů získal zpět. Zeman se v kauze angažoval ve prospěch svého známého. Může se jednat o zneužití pravomoci. Takové jednání je v rozporu s etikou. Benešová rovněž kritizovala nejvyššího státního zástupce za angažování v kauze Vrbětice. Dle ní se nemá Zeman do této věci vměšovat, protože jí nedozoruje a nějakým záhadným způsobem se přimotal dokonce do vyjádření vlády. Zeman dle ní nedodržuje dohody a pokud bude podána kárná žaloba, tak z důvodu ztráty morálního kreditu. Inu, i židle se houpe. V další zprávě se podíváme do Senátu. Zrušme smlouvu o přátelství, reagují senátoři a poslanci na ruský seznam nepřátel. Zařazení České republiky na seznam 9 největších nepřátel Ruska ještě více zesílilo volání českých politiků po zrušení smlouvy o přátelství s Ruskem. Někteří poslanci a senátoři naléhají na ministerstvo zahraničí, aby na tomto rušení začalo pracovat. Nový ministr zahraničí Jakub Kulhánek za ČSSD ale vzkázal, že jde o citlivou věc, o které nyní nechce říkat podrobnosti. Ještě 2 roky a smlouva o přátelských vztazích a spolupráci mezi Českou republikou a Ruskou federací by mohla slavit 30. výročí. V roce 1993 připojili své podpisy tehdejší prezident Václav Havel a Boris Jelcin pod tuto smlouvu, ve které se mluví mimo jiné o rozvíjení vztahů 2 spřátelených států, nepoužití síly ani hrozby síly, nevměšování do vnitřních záležitostí či plnění závazků podle mezinárodního práva. Zatím ale dění směřuje k tomu, že žádná oslava výročí nebude. Přibývá totiž českých politiků, kteří volají po zrušení smlouvy nebo alespoň po jejím přepracování. Po tom, co se teď odehrálo, nemá smysl, aby taková smlouva fungovala, prohlašuje například senátor Marek Hilšer, ke kterému se připojuje i předseda klubu STAN v Senátu Petr Holeček. Když vidím před sebou vybuchlé muniční sklady ve Vrběticích, tak si myslím, že smlouva nemá v dnešní době nějaký význam. Není naplňována a je jednostranně porušována ze strany Ruska, říká Holeček. Tyto názory v horní parlamentní komoře dominují. Však také Senát minulý týden přijal usnesení, ve kterém vyzval vládu k neprodlenému vypovězení smlouvy. Ze 72 přítomných senátorů bylo pro 59, proti 3 a 10 se zdrželo hlasování. Proti byli senátoři Jiří Čunek, Václav Doubrava a Ladislav Václavec. A není to všechno. Za posledních několik dní se navíc vztahy mezi Českem a Ruskem ještě dál přiostřily poté, co ruská státní televize Rasia 1 zveřejnila seznam 9 nepřátelských zemí, mezi které zařadila i Česko. V seznam vypracovala na žádost ruského prezidenta Vladimíra Putina vláda, která na něj napsala země, které se podle ní dopouštějí akcí proti Rusku. Jestliže jsme ze strany Ruska byli zařazeni na seznam největších nepřátel, tak nedává smysl, abychom nyní pokračovali v česko-ruském přátelství, říká Hilšer. Podobně mluví také předseda zahraničního výboru Senátu Pavel Fischer.
20. století je plné příkladů, kdy některé smlouvy o přátelství a spolupráci přestaly být výhodné proto, že na druhé straně začal režim, který chtěl zničit demokratické a svobodné státy. Sundejme si prosím růžové brýle. Jsme v situaci, kdy na našem území operovala armáda Ruské federace a způsobila takové škody, že lidské oběti a odškodnění, o kterých mluvíme dodnes, nebyly nějakým způsobem vzaty na vědomí. To je skandál, stěžuje si Fischer. Po zrušení smlouvy volejí také někteří poslanci, byť sněmovna nakonec jako celek nepožádala vládu přímo o vypovězení, ale aby vláda nově nastavila vztahy s Ruskou federací. Byl bych pro vypovězení, můj osobní názor je, že smlouva je zastaralá a vlastně prázdná. Následně se můžeme bavit o nějakém novém uspořádání vztahů, sdělil poslanec Jan Lipavský, který je u Pirátů hlavním odborníkem na zahraniční vztahy a bezpečnost. Vážení posluchači, jak vidíte, žádná diplomacie, ale pouze diletanti jsou v Senátu, v horní komoře. Dle mého názoru budou stále vyostřovat situaci, která tady je. De facto hrají jakýsi ping-pong, naprosto nesmyslný. A to chtějí až zajít na kraj, kde je válka. Vždyť se z nich stali váleční štváči. Já naprosto odsuzuji takové jednání a takové postupy. Zřejmě asi pánové zapomněli na Koněva, kterým to začalo. Byla to Česká republika, která pochybila. A teď si jenom neseme následky. Následky toho, že do funkcí byli zvoleni takovýto štváči. To je, vážení, pro nás velká hrozba. Myslete na to ve volbách. V úvodníku jsem zmiňovala Českou televizi. Podíváme se tedy na problém České televize a novinářů ještě jednou. Kdo platí Fridrichové? Politici chtějí, aby novináři z ČT spadali pod zákon o střetu zájmu. Nad novináři veřejnoprávních médiích se stahují mračna a bude to pořádná bouře. Politici navrhují, aby ti z České televize a Českého rozhlasu ukázali kapsy. Žijí jen ze štědrých koncesionářských poplatků, které povinně musíme platit my všichni, nebo žijí z jiných zdrojů. O co jde? Komunistický poslanec Jiří Valenta navrhuje, aby i pracovníci České televize a Českého rozhlasu spadali pod zákon o střetu zájmu a museli tak podávat majetková přiznání. Novináři z ČTčka by tak museli ministerstvu spravedlnosti nahlásit nemovitosti, roční příjem, peníze na účtech, ale třeba i dluhy. Zkrátka, jak to dnes dělají volení politici nebo šéfové úřadu? Logika je jasná, když novináři naší veřejnoprávní televize a rozhlasu všem ukáží, že mají nejen svědomí čisté, ale i účty, tak nelze zpochybňovat jejich nestrannost. Ve finále to pomůže všem. Zvedne se důvěra k České televizi a Českému rozhlasu a novináři budou mít zásadní argument o své objektivitě. Návrh pana Valenty podpořila ministryně spravedlnosti Marie Benešová. Věřte, že jsem se nad návrhem zařadit mezi veřejné funkcionáře veřejnoprávní novináře dlouho zamýšlela. Naše původní stanovisko k návrhu jsem přehodnotila. Dospěla jsem k názoru, že i novináři se z velké části podílejí na tvorbě veřejného mínění. Tak proč by neměli jít příkladem a transparentně ukázat, že nejsou nikým nebo ničím ovlivňováni, řekla paní ministryně deníku N. Myslíte, že posílení důvěryhodnosti má podporu u novinářů fandících politickému aktivismu ČT a ČRO? Ale co vás nemá, drazí čtenáři? Je to nesmysl. Je tady základní rozdíl v tom, že majetková přiznání se poslancům a jiným veřejným činitelům ukládají z toho důvodu, že rozhodují o penězích. Novináři nerozhodují o penězích, mají relativně velkou sílu v tom, že mohou o věcech informovat, i když to může každý občan. Nerozhodují ale o žádných veřejných statcích, řekl České televizi předseda Syndikátu novinářů České republiky Adam Černý. Jenže Černý manipuluje.
Právě novináři ČT a ČRO svými reportážemi ovlivňují českou politiku a mají neskonale větší sílu než každý z nás, kdo napíše třeba na sociálních sítích svůj názor na věc, na migraci, na Vrbětice, na politickou situaci. Prostého občana nikdo neslyší, ale ČT slyší a vidí každý. O návrhu, aby novináři České televize a Českého rozhlasu museli podávat majetková přiznání, hovořil Sputnik s Jiřím Valentou, místopředsedou sněmovního výboru pro evropské záležitosti a poslancem za KSČM. Zásadní důvody pro majetková přiznání zmíněné kategorie osob spatřují dva, říká Valenta, přičemž ten první odráží princip, že ten, kdo je příjemcem veřejných peněz, a to veřejnoprávní novináři prostřednictvím svých platů nepochybně jsou, musí být maximálně transparentní. Veřejnoprávní novinařina je službou zemi, a to dle zvláštního zákona. ČT a ČRO nejsou tedy soukromé ani polosoukromé firmy, ve kterých si o platech svých zaměstnanců rozhodují majitelé sami a zcela přirozeně nemusí jejich výši zveřejňovat. Občané v případě České televize a Českého rozhlasu, takzvaní koncesionáři, musí mít alespoň rámcový přehled, jakým způsobem je z jejich penězi nakládáno. Samozřejmě o výši platů v ČT a ČRO budou i nadále rozhodovat klíčoví manažeři, jen se do popředí dostane klíčový společenský požadavek práva na informaci. Druhým důvodem je minimalizace a vyvrácení různých podezření, a to právě dešifrování majetkového přiznání, které tak bude současně chránit veřejnoprávní novináře před šikanózními a nepodloženými obviněními z takzvané tendenční korupce. Občan bude mít možnost si ověřit, zda nabytý majetek odpovídá reálným a hlavně zákonným příjmům a možnostem tak, jak se to děje například u mnohých politiků, říká známý politik Valenta. Už se objevily výkřiky, že jde o tlak na novináře. Co na to říkáte? Tolik otázka pro pana Valentu. Pozměňovací návrh se týká jen novinářů, takzvaných veřejnoprávních, a žádný tlak v něm zakomponován rozhodně není. Pokrytecký názor generálního ředitele ČT, že naše společnost není ještě připravená na to, aby znala nabytý majetek některých prominentních zaměstnanců veřejnoprávního média, samozřejmě s velkou částí koncesionářů odmítám. Ten, kdo za jejich peníze může zcela zásadně ovlivňovat veřejné mínění v zemi, musí být naprosto transparentní, i když samozřejmě připouštím, že majetková přiznání nejsou samospásná, tak určitě stavu naší demokracie jistým způsobem pomohou. Kdo má svědomí čisté a chová se zákonně a morálně, se jich rozhodně bát nemusí, je přesvědčen pan Valenta. Takže tolik názor pana Valenty a my se posuneme dál. V další zprávě se vrátíme do Senátu. Senát schválil volební novelu, musí ji ještě podepsat prezident. Horní komora po 7-hodinové debatě schválila volební novelu beze změn. Možnost korespondenční volby odmítla. Novelu podpořilo 54 ze 75 přítomných senátorů. Novela volebního zákona mimo jiné zavádí nový způsob přepočtu voličských hlasů na poslanecké mandáty, ačkoliv opět zvýhodňuje úspěšnější strany, nyní je to mírněji, než tomu bylo doposud. Mandáty se mají přidělovat automaticky bez možnosti povolebního zásahu stran. Omezuje se i vstupní bariéra do sněmovny pro koalice. Nyní dvoučlenné uskupení musí získat alespoň 7% hlasů a vícečlenné koalice musí mít 11% hlasů. Dosud byla pravidla mnohem přísnější. Dvoučlenné koalice musely získat 10% a tříčlenná uskupení 15% hlasů. V případě samostatně kandidujících stran novela ponechala 5% hranici. Senát dále nepřijal možnost korespondenční volby pro občany žijící v zahraničí. Důvodem bylo to,
že by to sněmovna v současném složení nepodpořila. Ke korespondenční volbě se Senát ještě vrátí po poslaneckých volbách, kdy bude nové složení dolní komory. Novela, která je reakcí na únorové rozhodnutí ústavního soudu, nyní musí podepsat prezident Miloš Zeman. Právě rozhodnutí ústavního soudu vzbudilo velkou kritiku ze strany některých politických stran i prezidenta Zemana. Ten dokonce odvolal své původní rozhodnutí vyznamenat předsedu ústavního soudu Pavla Rycheckého řádem Tomáše Garrigua Masaryka. Podle Zemana poškodil Rychetský Českou republiku zrušením volebního zákona v době předvolební kampaně. Podle ústavního soudu část volebního zákona porušuje rovnost volebního práva a šance kandidátů. Toto rozhodnutí kritizoval i premiér Andrej Babiš, podle kterého otřásá důvěru občanů v politický systém. Podle nového systému by například hnutí ANO získalo o 9 poslanců méně. Jednoho poslance by ztratili i občanští demokraté, naopak klub STAN by o 3 poslance posílil, TOP 09 by posílilo o 2 poslance, Piráti o 2 poslance, KSČM a SPD by získali o 1 poslance navíc. Volby do poslanecké sněmovny se budou konat ve dnech 8. a 9. října. Piráti a STAN ovšem chtějí rozpustit poslaneckou sněmovnu a tak vyvolat předčasné volby. Nicméně, vážení posluchači, to, že Senát schválil tento zákon, je dobře, protože chaos, který zde panoval, byl opravdu velmi tristní. A ještě se podíváme do zahraničí, a sice do Německa. Německý politik zhodnotil vyhlídky plynovodu Nord Stream 2. Německo má zájem o budoucí spolehlivé dodávky plynu z Ruska. Hodlá rychle uvést do provozu plynovod Nord Stream 2, prohlásil premiér spolkové země Sasko Michael Kretschmer z CDU při zahájení 13. rusko-německého surovinového fóra, které probíhá online. Tématika fóra se velmi změnila ve srovnání s minulými konferencemi. Dnes projednáváme obnovitelnou energetiku a vodík. Rusko má v této sféře velký potenciál, proto je volba témat velmi zaměřena do budoucna. My v Německu máme zájem na tom, abychom také v budoucnu měli spolehlivé dodávky plynu z Ruska. 40% potřeby Evropské unie v plynu uspokojuje Rusko. Proto chceme rychle spustit nový plynovod Nord Stream 2. A také si chceme promluvit o tom, jak může výroba vodíku uspokojit naše potřeby tady v Evropě, řekl Kretschmer. Reakce pana Kretschmera byla také na to, jak reagoval Evropský parlament, který vyzval k zastavení výstavby Nord Streamu 2 a obvinil Moskvu ze zhoršení vztahů. Evropský parlament se chová stejně jako naši politici. Naštěstí Němci jsou v tomto směru uvážliví a ekonomika pro ně hraje prim. V další části zpráv se podíváme na výběr ze svodky od Boženy Weitingerové. Výběr je ze čtvrtka 29.4.2021 z nočních hodin. A máme tady první zprávu. V Turkmenii zakázali fronty na potraviny. Úřady se rozhodly, že tyto fronty ničí image prezidenta. Pro Zelenského vyvíjejí počítačový program na řízení země. Tým prezidenta Ukrajiny, stejně jako sama hlava státu, opakovaně mluvili o tom, že směřují k elektronické demokracii. V Bílém domě informovali o tématech, která chtějí projednat na setkání s Putinem. Podle Sullivanových slov Biden počítá se stabilními vztahy s Ruskem. Poslanec Denis Chachalov, mučitel zvířat, byl vyloučen ze strany Jednotné Rusko. Policie zahájila vyšetřování incidentu. Je obviněn z krutého zacházení se zvířaty během lovu. Turecko nakoupí 50 milionů dávek Sputniku V. Do této doby využívalo Turecko proti COVID-19 vakcíny Sinovac a Pfizer.
Šéf Ukrajinského ústavu národní paměti učinil neočekávané prohlášení o pochodu na počest nacistické divize SS Galicin. Dodal, že historii je třeba studovat, otevřeně diskutovat o složitých otázkách. Vakcinační turistika Ukrajinců do Běloruska pro Sputnik V. Ministr krčí rameny. Ministrovi nezbývá nic jiného, než dělat, že nechápe, a strašit lidi problémy. Náhody neexistují. O osudovém dubnu pro Lugansk děkujeme Vladimíru Putinovi za silné a nekompromisní rozhodnutí vydávat pasy, říkali v Luhansku. 500 000 pas byl vydán v době oslav vyhlášení republiky. Podivná událost v Donbasu. Za zlikvidovaného vojenského automobilu ukrajinské armády se v vozovkách vypařili dva ozbrojenci. Ukrajinský kulturní fond financoval alkoholickou show. Je zajímavé, že peníze byly kulturnímu fondu vyčleněny z fondu pro boj s koronavirem. USA mají v úmyslu po zuby vyzbrojit Ukrajinu. Za posledních 7 let se USA pevně usadily na zbrojním trhu v Ukrajině. Merkelová se obrátila s výzvou na Peking v souvislosti s koronavirovou epidemií. Můžeme to zvládnout jedině společně. Kancléřka učinila výzvu během online rozhovoru s čínským premiérem. Tahle invaze předznamenala totální fiasko v uvozovkách americké demokracie. Před 20 lety USA zahájily válku pod vlajkou boje proti terorismu. Nedávno velitel amerického kontingentu v Afghánistánu prohlásil, že svá vojska stáhne do 11. září. Evropané se obořili na Zelenského a žádají, aby konečně přestal blábolit o nějaké ruské agresi. Objevily se dosti tvrdé komentáře na Zelenského adresu. Biden informoval o vztazích s Ruskem, prohlášení šéfa Bílého domu vypadají, jako kdyby žil v roce 2016. Generálové, kteří varovali Macrona před rizikem zničení Francie, budou potrestáni. Vysocí důstojníci, kteří podepsali otevřený dopis adresovaný prezidentovi Emmanuelu Macronovi o hrozbě rozpadu země, půjdou před vojenskou radu. Ve snaze vystrašit Putina se Biden zamotal do vlastního jazyka. Zavanuli časy, kdy někdejší boxer a nynější starosta Kyjeva bavil lidi svými perlami. Ukrajinská armáda zasadila úder zaměřený na civilní obyvatelstvo. Cestou do Jakovlevky do Doněcka jezdí pravidelné linkové autobusy. Tato trasa byla dnes ostřelována. Nejvyšší představitel Doněcké republiky podepsal výnos, na který všichni netrpělivě čekali a který může změnit osud tisícům lidí na linii dotyku. Výnos se týká zahrnutí nemovitostí bez vlastníka do obecního majetku. Týká se to především nemovitostí zanechaných lidmi, kteří odjeli na Ukrajinu pomáhat okupantům. Aby si nikdo nedovolil stáhnout ruku na ruskou vlajku. Jak by měli ruští sportovci jezdit do zahraničí? Předseda liberálně demokratické strany Vladimír Žirinovský nenechal bez povšimnutí do nebe volající drzost organizátorů turnaje v Dámě v Polsku. Prohlášení Ruska kvůli skandálu s vypovězením dohody o námořní základně v Súdánu. Dohoda byla podepsána v prosinci 2020, zprávy o vypovězení smlouvy neodpovídají skutečnosti. Ruské ministerstvo pro mimořádné situace vyslalo záchrannou pomoc do Indie, která se zmítá v uvozovkách v koronavirovém pekle. Pro záchranu umírajících Rusko předalo 22 tun léku a zdravotnické techniky, kyslíkové koncentráty a aparáty pro umělou plicní ventilaci. FSB zajistila stoupence ukrajinských neonacistů chystající teroristické akty v Rusku. Speciální operace proběhla v 9 ruských městech. Volkov vyhlásil rozpuštění v uvozovkách Navalného štábu. Nedávno byla činnost tzv. Navalného štábu pozastavena do vynesení rozsudku v žalobě prokuratury.
skandál. V Rusku zbořili památník hrdinů z Černobylu. Místo toho, aby pomohli zvěčnit památku hrdinů, tak raději pomník zbourali, zlobí se novinář VGTRK Andrej Medveděv. Koronavirus v Rusku? Špatné zprávy. Nových případů nákazy je opět více než 9 tisíc. Ukazatele nemocnosti v hlavním městě se vrátily na lednovou úroveň. Proti Navalnému bylo zahájeno další trestní řízení. Trestem podle nového článku může být odnětí svobody až na 4 roky. Na Ukrajině se bojí návratu ruských vojsk k hranicím. Ukrajinští úředníci a v uvozovkách patrioti jsou dosud vyplašeni z dubnových vojenských manévrů ruské armády a nehodlají krotit vášně. Skandál ve Velké Británii. Premiér Johnson je podezřelý z korupce. Halasný korupční skandál může stát Borise Johnsona místo premiéra. Otevřený dopis ukrajinského politika Alexeje Žuravka adresovaný izraelskému premiérovi. Včera po centru mého milovaného Kyjeva pochodovali lidé se symbolikou divize SS Galicin. Včera se v centru Kyjeva opět hajlovalo. Kreml, nebudeme nikde trpět to, co se nyní děje v České republice. K tamním nesmyslným obviněním se v rámci tzv. Solidarity připojují Bulhaři, Pobalťané a další země. Šéf ukrajinského ústavu národní paměti označil Rudou armádu za uvozovkách komunistické oddíly. Podle názoru ukrajinského úředníka je nepřípustné oslavovat dělnicko-rolnickou Rudou armádu. Bojová srážka na hranici Kyrgyzie a Tádžikistánu je hlášena první oběť na životě. Střelba s použitím kulometů a minometů proběhla na sporném úseku hranice. Další ruský diplomat bude vyhoštěn z Bulharska. Ruské ministerstvo zahraničí už slibuje odvetná opatření. Evropský parlament schválil akční plán pro případ útoku Ruska na Ukrajinu. Rezoluce se jmenuje O Rusku, případu Alexeje Navalného, navyšování vojenské síly na hranicích s Ukrajinou a útoku na Českou republiku. Ruské ministerstvo zahraničí odpovědělo na Zelenského prohlášení o rozhovorech kolem Donbasu. Na ruském ministerstvu zahraničí berou Zelenského prohlášení jako odstoupení od minských dohod. V daném případě jde již o oficiální postoj Ukrajiny, poznamenala Zacharova. Kyrgyzie oznámila dobytí tádžické pohraniční zástavy. Hranicím se přesouvají vojska. Po celé délce kyrgyzsko-tádžické hranice se z obou hranic stahují dodatečné vojenské síly. To máte za zástupce Luganské republiky ve vysílání a za sociologický průzkum o Putinovi na Ukrajině se rozhodli potrestat televizní stanice. Regulačnímu úřadu se nelíbil přenos setkání Medvečuka s Putinem a negativní záběry a s ukrajinskou vlajkou. Za pomluvu na adresu Sputniku V Rusko zahajuje proces proti brazilskému regulačnímu úřadu. A VISAM musí nést odpovědnost za záměrné šíření lživých a nepřesných informací. Kyrgyzie a Tádžikistán se domluvili na přerušení palby. Obě strany se také dohodly, že během příštích hodin uskuteční setkání nejvyšších představitelů policejních a silových struktur. Ukrajinské ministerstvo zahraničí zareagovalo na rezoluci Evropského parlamentu ohledně Ruska. Dmitrij Kuleba poděkoval Evropskému parlamentu za schválení rezoluce s výzvou uplatnit proti Rusku řadu sankcí. V Pentagonu zveřejnili chybný výpočet, který hrozil porážkou ve válce. Američané nikdy nemuseli platit vážnější cenu za porušení cizí suverenity. Začalo stahování vojsk NATO z Afghánistánu. Nyní tvoří kontingent NATO v Afghánistánu přes 10 000 lidí.
Miller oznámil změnu strategie Gazpromu. Podle jeho slov společnost vypracovává scénáře svého rozvoje do roku 2050. Ruské ministerstvo zahraničí komentovalo neonacistické akce na Ukrajině. Všichni dnes mohou vidět, že existence neonacismu na Ukrajině není nějakým výmyslem ruské propagandy. Masakr v USA. Byli zavražděni policisté. Důstojníci policie přijeli na adresu rutinní kontroly, když po nich byla zahájena palba. V Senátu USA navrhli sledovat ruskou mikroelektroniku. Příslušný návrh zákona byl zveřejněn na stránkách kongresu. Situace je ohrožující. Ruské letectvo v Sýrii bylo posláno do vzduchu v očekávání úderu ze strany nepřítele. Izrael reagoval na nacistický pochod v Kyjevě. Izraelské ministerstvo zahraničí připomnělo, že jednotky SS se podílely na zločinech během holokaustu. Nejvyšší představitel Doněcké republiky sdělil Zelenskému, s kým má vést rozhovory ohledně Donbasu. Zelenský nechce je do Moskvy navzdory přání se s prezidentem Ruska setkat. Státní departmán vyhrožuje Rusku kvůli Rádiu Svoboda. Nedávno Antony Blinken prohlásil, že jednal o situaci s touto rozhlasovou stanicí. Mají dostatek odvahy. Srbsko odmítá podporovat sankce Západu proti Rusku a Číně. Bělehrad ani nenapadne kazit vztahy s Ruskem a Čínou jen proto, že tak činí Západ. Vážení a milí posluchači, to byla poslední zpráva dnešních bleskových zpráv, které ve druhé části ve svodce čerpala Božena Weitingerová ze zdroje Ruskaja Vesna. Ze studia Kladno se s vámi loučíme a protože je pátek, tak vám přejeme pěkné prožití víkendu. Moc pěkně se ho užijte a mějte se moc fajn. Brzy naslyšenou.